Já dneska bych vám chtěl ukázat vybavení, který nosím sebou do přírody, na výlety a tak různě, vojenskou výstroj, spacáky, co všechno jsem za ty roky už nazbíral, nakupoval, vyměnil, tak různě. Začneme asi tady u těch věcí, co jsou u zdi. 150 litrový batoh, Namol systém, firmy Meltech, už jsem představoval, takže blíž představovat nebudu. Dále tady mám velký, 80 litrový, s kovovou konstrukcí MFH, který jsem představoval, plus 2 přídavné kapsy. Dále tady jsou 2 gumicuky na opevnění nákladu nebo na stavbu přístřešku, třeba v postapokalyptickém světě se taky hodí. Takže dále k pití, který jsme se mohli dát 2litrový camelback, obyčejný. Cena byla asi kolem 300, takže úplně postačí. Pije se z něj dobře, nezanáší se a vydržel i v zimě bez izolace, takže dobrý. Dále na pití tady je pak Chutora od firmy MFH na Alice, to pouzdro je strašně těsný a nevyjde se tam pítko, jo. Takže ji používám jako jenom na láhev. Cena kolem 150 korun. Více jak 300, já prostě za Chutoru nedám, zdá se mi to pak zbytečný. 2 Alice klipy jsou takový ty obyčejnější, takže vám ten pásek nesevřou tak dobře. A tady mám novou Chutoru, kterou jsem si pořídil pěsáčkem na tablety na dezinfekční. To futro už jako volnější. Chutora je menší než tady ta, ne objemově, ale tvarově. Plus vevnitř mám pítko, mám to na 2 karabiny, který můžu takhle dát k sobě, uchytit třeba, když potřeboval na baťoch, na D kroužek, nebo probít opaskem. Je tady ta Chutora druhá. Tady máme mačetu, je to stará zemědělská mačeta, původně na řepu, ocel je strašně slabá, musí se přebrušovat, dělají se tam zuby a láme se, jo. Už kolikrát jsem ji musel opravovat a můžete vidět, když to bude zblízka, tam jsou už opravdu zuby tady na konci, ale tady na kraji je krásně ostrá. Dělal jsem novou rukojeť se dřeva, plus nějakou látkovou omotávku, jenom tak lehce. A nechal jsem si ušít na zakázku pouzdro na mačetu, klasický trojkolečník, na opasek a úchyt. Takže to mačeta. Dál plastové sponky, dobrý jak v normálním světě, tak v postapokalyptickém světě, nebo i v přírodě, prostě se hoděj, jsou pevný. Nůž, který už jsem ukazoval, Akron s černinou čepelí od 420, délka čepel 14,5 cm, úplně postačující. Baterka, to je nějaká náhražka policejní barakudy. Koupil jsem ji na asijském trhu a vypadá docela dobře. Dal jsem tam ještě instalatérský těsnění, to bylo aspoň trošku voděodolný. Ten svět je opravdu dobrý. Tady mám dál malou ledku, kterou nosím i do města. Takový hajzlík za 35 korun, ale na to posvícení stačí. Tak, outdoorový dynamo, baterka, nabíjecí, krátký dosvit, blikání a dlouhý dosvit. Takže to by bylo, tady to takhle na stranu. Tady mám klasický český lihový vařič, postýlka, nebo lodička, jedno jak tomu říkáte. Taky další dědičná věc v naší rodině. Mám tady uložený lihový kostky. Plus mám dál náhradní tady v těch tubách. Jo, krásně se to tam vešlo. Tak. Dřívkáč,
Ještě jsem ho nepoužil, ještě jsem ho nějak neopravoval. Mám ho krátce. Nevím, jestli se budu pouštět do jeho úprav. Tady vařící set, pokud jdu s tímhletím velkým baťohem na další tury, tak beru tenhle ten vařící set. To vlastně takovýmhle šestákovým pouzdru. Starý takový set. Takže pánvička, víko, kleště. Tady mám pak vidličku a lžíci. Tady je malá miska, větší miska a velký hrnec, jo. Všechno to je na tady ty kleště. Tam krásně sedne a drží to. Prostě to z toho nevypadne. Tady to staví. Tý malý to pak je takhle, jo. To sami u pánvičky. S tím plastovým, že to nepřináší teplo, že se nespálí to. A všechny druhy toho uzavření. Že to bylo tak se dá. Já tady mám dva náhradní Alice klipy, to jsou originály, jsou úplně, vám můžu ukázat rozdíl tady s tím obyčejným. Tak, tady ten je takový uší a ten pásek vlastně tam sevřete. Tak to jsou originály, tam to jsou kopie. Tady mám takovouhle blbůstku, co jsem dostal. To zubní kartáček. Já nevím, jak se do něj dostat. Jsem ho dlouho nepoužíval. Tak. Takhle. Zavírací. Jednoduchý. Na zuby v přírodě. Dobrý. Samozřejmě to vyznává opravdu nějaký oficiální bushcraft nebo přešití, tak kartáček samozřejmě nepotřebuje. Tady jsou pak náhradní baterky různých druhů, krabice od Energitu do čelovky a do ostatních baterek. Maskovací barvy, občas si hrajeme jako malí děti v lese, takže taky dobrý. Páska PVTčková, elektrikářská, taky se hodí jak do města, tak do přírody. Náhradní karabina, jednu mám na klíčích, dvě tady a jedna se mi tam ztratila, nevím kam. Takže to je tady ten líh. Tady mám pak ještě termohrnek od firmy Siemens s plastovým ouškem, třeba na čaj, když potřebujete v pítku vařit. Americká páska, každý určitě zná, duct tape, vysoce pevná, vodotěsná, takže taky dobrá součást výbavy. Už jsem vám ukazoval tohle. Jdeme se dál. Tady je sumka firmy MFH, obyčejná na můj systém, však dobrá. Která asi 250 korun, koukal jsem v obchodě s Airsoft potřebami i 150, udělal jsem chybu, jestli nekoupil za 150. Ale chybama se člověk učí, takže k tomu. Poncho firmy MFH. Viděl jsem na něj recenzi, že promokne, jo. Já jsem ho teda ještě nezkoušel, ale doufám, že mě nesklame, až budu na cestách. Takhle jsem si to zbalil do ruličky, aby bylo míň skladnější. Že když je takhle v tom velkým sáčku, to je na prd. Takže to takhle stáhnu. Takhle. A nějakou gumičkou nebo něco přetáhnu. Takže dál tady mám čelovku. Obyčejná. 3 mody svícení. Cena asi kolem 170 korun. Myslím, že
Přijde mi to jako ideální možnost, když se rozbije, koupíte novou. No tady mám dva šátky, takovýhle ty multifunkční. Jeden je od firmy Kilimanjaro a jeden je prostě obyčejný v maskovacím vzoru vzor 95. Ten materiál je úplně jiný, jo, u toho šátku Kilimanjaro, to zpracování. A jiná byla i cena, tady je asi 250, tady je asi 80 korun, takže opravdu obrovský rozdíl. Co tady máme dál? Takový MRE balíček potravin, který jsem si sám vyrobil. Tam snídaně, tam myslím, že ovesná kaše, croissant, čínská polívka, nějaký hašlérky tam mám, tady je kuře na paprice od Maggi, plus nějaký čaje, takový ten základ, když jdu na jeden den. Já tady mám lano, kolikrát se stává, že jdeme z nějakého útesu, nebo to klouže. Tady to mám takový malý, skladný, pevný. Je to 15 metrů, stačí to nějaký to přidržování se, když třeba jdete do údolí, nebo když v nouzi, podotýkám, chcete třeba jenom pár metrů slanit, teď tam nemůžete dostat po svých, jo, takže dobrý. Já tady mám tyhle ty krbové sirky, to taková možná zbytečnost, tahám je sebou. Bylo jich tam 50, už nějaký ubyly. Ale to jsou opravdovýho dřeva, na rozdíl od těch klasických malých syrek. A ta hodlavost je opravdu velká. Jedna syrka stojí korunu. Takže dál tady mám český ešus. Mám tady takový koženky, nebo co to je, udělaný poutko na ten ešus. Klasický český armádní ešus používáme. Bylo by dobrý vyměnit za nerezový, protože ten hliník škodí zdraví, ale pouze, když se z něho jí často. Já budu muset zrychlit, se omlouvám, to je pospíchám. Dál tady mám horolezeckou šňůru, samozřejmě můžete použít i padákovku. Tady to už není 15 metrů, použil jsem z toho kousek. Cena byla asi 140 korun na pevnost, jako výdrž, kolik to vydrží zatížení, je kolem 400 kg, mám dojem, což je hodně dobrý. I kdybyste na dvakrát dali ten provaz, tak se na něm dá v nouzi sklenit, no. Ale neskoušejte to, neskoušejte své zdraví. No tady mám KPZ-ku, tu jsme si taky ukazovali. Teďka tady asi tak, tady to všechno už se týká spaní, jo, takže alumatka od firmy Yates, dobrá, tady tím pomocí tady to asi připínám na baťoch, takže dobrá pomocnice za málo peněz. Hamaka, myslím, že je taky firma Viltek, s plastovou konstrukcí, nosnost 150 kg. A pořádního chlapa jako jsem já, už to začíná být málo, přemýšlím o té malý, kterou mají skoro všichni. Malá poní, o té jsme si ještě nic neříkali, je to malá poní americké armády, neboli říkali tomu waistpack. S porovnáním s jinýma sumkama, jo, třeba, jak si tady stojí, ten materiál je úplně jiný, lehonký je to, dvakrát tolik, prostě voděodolný, no, takže doporučuji neprát, když si koupíte takovouhle hezkou věc, drahou, asi 500 stojí novej, jo, otřít hazíkem a rychle ze špínou pryč a nekoupat. Pak tady mám velký spacák do minus 15, já mám nahlídnout maskování DPM. A malej letní spacák, takový postarší už v obalu s maskovacím DPM-ku. Tady mám klasickou zahradní plachtu proti dešti. Dva kusy karimatky vložím do baťohu,
mám vystýlku a zároveň i podsedák na cestách. Kempingová deka je o něco málo lehčí než armádní deka. Taky to není žádný zázrak, docela těžká. Tahám ji jenom, když jdu tam do kempu nebo tak, jo, do lesa ji moc netahám. Co tady vidíte na zemi, to je celta české armády. Tady pak je ještě sakra, Palestina, jo, šátek velký. Takže to by bylo asi tak všechno. Jsem rád, že jste se koukali. Moje vybavení určitě bude ještě růst. Doufám, že i znalosti, zkušenosti. Takže ahoj.